Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Oxygen Not Included. Máme napilno, čtvrtý cyklus. Senjin zkoumá, Senjin doskoumal, tak mu zadáme další úkoly. Ať zkoumá hezky. Tady se nám produkuje trošku vzduch, ale budeme muset, je tady ještě dost toho oxidu uhličitého, tak to bude muset nějak vyřešit. A tady nemáme zadaný materiály, takže to zadáme takhle, ale nebudeme tam dávat tu kontaminovanou hlínu, tak tu dáme pak. Tady je super, že tady je spousta kyslíku, jakože to tady je hezky. Počkej, není tady někde oxylite? Engines. Není tady oxylite. Tady je docela hezká místnost, jako mi se to nechce zabíjet kompostem, ty vole. To je v prkínku. Ah! Zasadíme Briar, ať má Falz hezky tady kytičku, když ji tak chtěl. Tohle to tam dáme, tak. Je docela jako vadí, že tady jsou, že máme jenom jedny dveře. A jsou to dveře, které propouštějí plyn i kapalinu. Že bych docela rád dveře, které by to nedělaly. Jo, víte co, abych mohl třeba mít udělanou místnost, kde bude kompost, nebo jako jeskyni, kde bude kompost. A měl to oddělený nějakýma dveřma, které nebudou propouštět plyn. Aby ten zaprděný plyn tam zůstal. Já jsem si chtěl podívat do výzkumu, co? Jestli tady náru něco takového není. To by mohlo být, kde by to mohlo být, tyjo? Sculpting block, myslím, tady už to asi není, tyjo. Tady to hlavně není, nepočkej tady. Mechanized airlock creates an airtight shield that maintains atmosphere and pressure between. To je ono, tohle je ono. OK, tady je kyslíku dost, takže můžeme vypnout tohle. A nemusí to teďka produkovat kyslík. Nebudeme spotřebovávat tolik té řasy teda. A my začneme asi těžit. Co tady máme ještě dál teda? Co můžeme ještě dál postavit? Hele, možná postavíme druhou baterku asi. Teď otázka, kam jí stavit, že jo? Já nevím úplně přesně třeba, jestli se tady můžou dít ještě nějaký nehody, typu jako, že se to přehřeje a začne to hořet a vybuchne to třeba, když se podíváte na temperature, tak tyhle věci produkují strašně moc tepla, to znamená, když dám baterku vedle tohodle a ještě tam dám super počítač, tak to bude strašně horký všechno. Tak právě nechci úplně. Jo, se podíváte, i ten vzduch je tady 26 stupňů a tady je třeba 24, tady je třeba jenom 22 stupňů, jo. Ty krávo, tady mají vedro, protože tady mají tenhle, ten, aha, jasně, no, tohle to produkuje teplotu. 130 stupňů, to je do prkínka. Tyjo, víte co, já tam možná postavím pak, já tam postavím ten algae, tenhle terárium, tohle možná zbouráme a postavíme tam to terárium. To sice jakoby v menším množství produkuje ten vzduch, ale to nezahřívá se to, ale bude to mít taky určitě nějaký nevýhody. Akorát ještě úplně nevím jaký. Jsem si podíval na ten dekor, to se trošku zlepšilo, tady se taky trošku zlepšilo. No nevím, kam dát baterku, možná tak baterka zase tak hrozná není, tak ji dáme semhle. A tady to začneme zase prokopávat lehce. Si tam udělá místo. Tady to taky začneme prokopávat. Tady bychom mohli začít dělat podlahu. Tak. Ne, tak. Bychom se prokopávali semhle, tady udělali. Co tady tohle? Ta voda mě trošku tady vadí. Briar seedy. Hele, to můžeme sklidit, to je super. Můžeme sklidit. Tak, a já budu potřebovat. Ještě ne. Tohle, mikropmasher. To vytváří jídlo. To postavíme. Je třeba kousek takhle vedle. Oni tam zase musí u toho bejt, takže budou potřebovat kyslík. Ach jo, tady je málo kyslíku zase. Už abych byl ten výzkum hotovej, proč nikdo neskoumá? Kurník šopá.
Senjin, jdi zkoumat. Dělej, zkoumej. Že bychom tady postavili žebřík, ať nemusí furt chodit. Ale tady na to je hotový stejně. Tak, máme nabitý obě baterky, což je fajn, Skes Engine zkoumá, výborně, máme vyzkoumáno. Počkej, můžeme si otevřít další, si dáme power, jasně, tak. A máme vyzkoumáno, máme Algae Terrarium, což si možná dáme. Ale uvidíme, necháme to takhle zatím, uvidíme, jestli si budou stěžovat na tu teplotu. Zatím si moc nestěžujou. Kyslík se tady snížil na nějakých 700... 800 zhruba v průměru. Tohle z toho hlavně musíme teďka připojit k síti. Tak. A musíme ještě... Co se nám zlepšilo? Tohle se nám zlepšilo. Tak, planter box. Budeme moc zasazovat kytičky. Já jsem ještě úplně nepřišel na to, jaký vliv to jako má. To sázení těch kytek, co to všechno ovlivňuje, jestli jako třeba kyslík, čím víc kyslíků, tak tím líp pro ty kytky, nebo jo, a takhle. Vím, že teplo jim škodí, to znamená, když bych postavil takhle vedle baterky, nebo vedle tohle z toho, tak kolik baterka, 76-77 stupňů, tak to uschne ta kytka. Hele, uděláme to takhle. Máme tady takhle čtyři, já nevím, jestli je třeba dobrý to dělat i vedle sebe těsně. Pak netuším, hlavně to potřebuje tři políčka, to znamená, že možná budeme, tady zasadíme mealwood, zasadíme, budeme muset možná asi ještě prodloužit. Ještě jedno vytěžíme, já to asi tady žebřík protáhnu nahoru a tady uděláme strop pak. Máme další patro, jakoby. Tady určitě uděláme další patro. Takhle. A tady do těch místností dáme ty algae terraria. Tohle to bude strašně pomalu, no to je 1%, no. To je kolik je to cyklů. Tady jsem úplně nepochopil ty takže počáteční růst 5 cyklů, jako další růst 2,5 cyklu, takže jako první než to vyroste, tak je to 5 cyklů, takže v 9. cyklu nám to vyroste, jo. To je docela dlouho, ty kráso. Se budeme muset tady prokopat semhle. Ta voda nateče teda dolů, což... Tady je ta mýlice, to musíme sklidit. Protože ta se pak hodí do tohohle mašru a dělá ten lice loaf. Lice loaf je docela fajn. Je lepší teda si myslím než mažbár, protože mažbár způsobuje nebo může způsobovat průjem. Ale právě ten lice loaf potřebuje meal lice a meal lice, co jsem zatím tak nějak jako zjistil, tak se vyskytuje jenom takhle náhodně. Sakry, že vy tady nemáte vzduch, Senji nemůže dechat. Zapněte to, zapni to Senji, zapni to, zapněte to, ty vole. Tak to zapni, Moranosi. No, tak zapomínám na noc to zapnout. Se mi tam jednou udusej, tyhle. Ach jo. Jídla máme docela ještě dost. To je dobré. Tak. Tady se to staví, to je výborný. Tady to můžeme začít asi taky jako o to. Lehce odkopávat. Tady můžeme začít asi možná... Co? Asi jo, to tam otevřeme. Otevřeme to tam. A určitě budeme moct začít stavět tady. Takhle. Protože se budu muset dostat k vodě. Hele, sklidili jste to? Sklidili to, to je výborně. Takže lice loaf. Jeden lice loaf. Co je? Vodu nemají. Lice loaf tam přijde, ale přijde tam i voda a vodu se musíme dostat takhle. Semhle. Počkej, tak to ještě zatím necháme bejt. To tam zbytečně není. Mě trošku fascinuje ta organizovanost té práce, protože
předpokládám, že by to mělo fungovat stylem, já zadám úkol tady, tady, tady a všechny úkoly mají stejnou prioritu, to znamená prvé udělají tady, tady a pak tady. Ne, oni udělají půlku tady, pak začnou dělat tady a pak se vrátí k tomuhle. What the fuck? A pak si odskočí na záchod ještě. Nedává to úplně smysl tohle, jo? ...38 stupňů. Na spaní není úplně ideální teplota, si myslím. Ty kráso. Takže... 7%. Senjin ve stresu. Proč je Senjin ve stresu? Senjin, proč jsi ve stresu, ty vole? Proč jsi ve stresu? Přerušovaný spánek. Je, protože jsi nemohl dýchat. Aha, no tak to se ti nedivím. Ach jo. Senjine. Běž zkoumat zase něco. Hele, tady se nám toto, budeme muset tady postavit teda tohle a tohle to budeme vykopat. To vykopáme a oni tam budou chodit pro vodu. Ježíš, my máme zase plný sklady, oprkínka. Máme zase plný sklady. Kolik máme řasy? 2450, dobrý. Čas je dost. Tak, výborně. To máme hotovo, takže si můžeme zadat fabrikovat. A oni nám tady budou brát tu vodu. Což je teda fajn, já tady možná udělám ještě jeden žebřík, ale hleďte se. Možná takhle jakoby tady. To by bylo lepší, ne, tady udělat takhle žebřík. To by nebylo špatný, tyjo. Pak uděláme, až bude čas. Co mu chybí? On snad nemá to... On nemá meal lice. Počkej, jak to, že nemáš, když jsem myslel, že to sebrali? A oni to nesebrali. Otevři se. Oni to... Kompost, no. Teď co s tím kompostem, sakra? Oni to nesebrali, ty bláho. Protože to muselo zmizet asi. To je dobrý, no tak to můžeme zrušit teda. Můžeme zrušit a budeme dělat ten mašbar, snad nedostanou průjem. No a kam dáme kompost? Já nevím jak s tím kompostem, ty kokoš. Zkusíme to tady vytěžit. Zkusíme to tady takhle úplně ještě vytěžit. Zkusíme ho dát úplně tady nakonec. Pak to můžeme třeba nějak zastavit. Tady se dá sotva dejchat. Musíme tady vytvořit ten ještě podlahu tady teda dáme. Vytvoříme tam ten algae. Tady je kyslíku dost, ale zase na druhou stranu. Tak nevím, proč tady nemůžu dejchat. Já tady ten, jo. A kolik je tam vůbec toho? Kolik už je tam? Už jenom dvě náštěvy. Sakra, tak to musíme přidat. Hoši, tak tohle je priorita, ale teďka. Jinak nám přeteče hajzl. Tohle je priorita. Tohle pak. Tak. Kdo vaří? Kdo je kuchař? Kuchař je Moranos Darlon Falc. OK. Všichni se vydali na jídlo musí počkat teďka, všichni se vydali tady na stavbu. Tak jo, tak tady dáme, kde to je, plumbing, ne, refinement, tady, tak, dáme to semhle. Ono to totiž jako úplně není k ničemu, jo, ono to bere tu kontaminovanou hlínu a mění na hnojivo. Ale ještě jsem úplně nepřišel na to, co s tím hnojivem, protože sem se třeba jako nějakým způsobem dát nedá, nebo jsem na to nepřišel, jak by se sem dal dát. Jo, počkejte, ale priorita tomu. Tak. Běžte to postavit. Běžte postavit kompost. Kde tam budou dávat. Tu by taky chyby... Falcovi furt chybí kytíčky, no tak...
jako, co s tebou, Falci? Hele, dokud tady nebude 40 stupňů, tak je to v pohodě, si myslím. 35, 33, 30. No to se to snižuje. Zase tak hrozný to není. Kolik je tam kyslíku? 17. Kyslíku tam máte dost, dalíte se. To můžem... Tady kyslíku dostat, to můžem vypnout. Ať to furt nežere ty, ať to furt nežere... Proč tam nikdo nepracuje, sakra, v tom? Konečně začíná někdo pracovat. Morano začíná konečně vařit. No a jde spát, ty. Ach jo. Tak, co je tady, co bude tady náš další projekt? Tohle potřebuju. To je jenom v noci? Ty lajsy tady? Počkejte, a když tomu dám prioritu, tomu se nedá dát prioritu. Je tady někde ještě nějaká? Není. No to zmizí asi. Jakmile bude den, ne? I když, jak jsem to hrál sám, tak se mi to podařilo sebrat. Dělej, běž pro to. Senjire, dělej! Výborně. 15 kilo! To znamená, že můžu vytvořit 3? Kam to dáváš, Senjire? Do Russian boxu, OK. Tady je teda, co tam je všechno? Počkej, kde to je tady? Details. OK, takže máme 25 kilo meal ice. Jak to, že oni, tak teď jsme sebrali 15, tak tady sebrali 10. Tak jak to, že to nebrali do toho, sakra? Senjin mu to tam dal a vzal 1000 kilo toho. Je zajímavý, že teďka mám tady úplně s sídlem, žádný problémy nemám s sídlem. Tak, postavíme tady další květináče. Tady to vykopeme, tady máme teda kompost, se začalo stavět, tohle to mezi tím sebereme, tady postavíme pro jistotu další sklad, kdyby něco. Tak, tady se nám trošku ten vzduch nic moc, tak tady postavíme tenhle to, ne, počkej, nebudeme to stavět blízko, protože opět teplota, tak to postavíme tady, tady to začneme trošku kopat zase, tak. A to uvařil, hned to sežral, tyjo. Co když to vykopeme nahoru, tak voda vyteče dolů, to tak bývá. A co tady chci dělat? No tady je tady kytka, jsou tady dva makruty. Dobrý. My jedeme z baterky teďka. Kyslík tady začíná debejt. Tak rychle zapnout. Na to zapomínám. Tak, ono tady je... to ještě až vynalezneme, tak je tady takzvaný power switch. A power switch je vlastně takový jako spoj, který řekněme, že odsaď vede kabel semhle, tady dáme power switch a z toho power switche vede další kabel semhle a tady napájí x věcí. Jakmile ten power switch vypneme, tak všechno, co je tady, zůstane zapnutý, nebo respektive všechno, co je tady a vede vlastně k tomu power switchi a co vede od toho power switche, tak zůstane vypnutý. A tím můžeme jakoby kontrolovat určitý sektory té kolonie. Řekněme, že chci vypnout patra 1, 2, 3, 4, tak všechny napojím na jeden power switch a vypnu akorát power switch a všechny ty patra 1, 2, 3, 4 se vypnou, respektive nebude tam elektřina. Tak, jídlo odveste. Co se děje? Přestali pracovat? Ne, dobrý. Proč? Darlo tady si hraje s hnojem. Tak. Hoši, ale neděláte úplně mi jako radost. Protože děláte spousta věcí, ale nic neděláte vlastně. Ty vole, co děláte? Priority. To je čím dál tím důležitější, se mi zdá. Tohle, to je o čase. Čím rychleji to postavíme, tak tím
rychlejší to bude, tak. A to můžeme nechat takhle. Zichybíme trošku. Jasně, research complete, dobrý. Kolik nám ještě zbývá do toho power? 4 další, dobrý. A teďka necháme. Nepotřebuji teďka úplně zkoumat. A, máme dalšího duplikanta. Dalšího duplikanta. A dalším duplikantem bude 8 runner. Ne. Dalším, sakra. Iron Gut. To znamená, ten může jíst všechno, aniž by se mu cokoliv stalo. Je jokl. Takže nemůže zkoumat, což... Sakra, k čemu je to research, když nemůže zkoumat? Narkoleptik a spí. Flatulence. Some duplicants are just full of it. Dobře, tak je to nějaký jako... Míň spotřebová kyslíku a je atletik. Nemůže stavět. Nedokáže si vybavit předměty, nebo představit předměty v 3D prostoru. OK. Tohle to je jako, to se mi docela líbí. Tinkering je dobrý, athletics je dobrý, je skoro dobrý jak tady, že jo? A ještě má tinkering a jedna cooking. Vezmeme Hugha. A Hugh bude trachta. Tak. A máme tady Hugha, což znamená, že budeme muset opět rozšířit naše spací prostory. Budeme muset postavit podlahu. A asi tam budeme muset zasadit i kytičku teda. To nebylo líto. Ale tady postavíme to terárko na ten, na algáje. Na řasy. Tak. Lysloaf. Tady nám teda zapadá písek, no, to je na prd. Zasaďte kytky i zde. Tak, výborně. Jak nám to tady roste? 40%. V 9. cyklu, že jsem říkal. Ještě 3 cykly. Hej, dlouho, předlouho. Jak to vypadá? Všude kolem je to kontaminovaný, což si myslím, že ta hra dělá schválně, protože jak se rozšiřujeme, že? A to je všude. Kolem dokola je to kontaminovaný. Není směr, kudy bychom se mohli vydat, kde by to nebylo kontaminovaný. Takže ta hra nás v podstatě, a sakra, trachta nemá kde spát, ta hra nás v podstatě jakoby nutí využívat tu mechaniku té hry dekontaminace a čistit ty vody a to ovzduší. Trachta si tady uslal u generátoru a u baterky, no. Budíš, no, co se dá dělat, nemá postýlku, tak hnedka první věc bude, že mu postavíme postýlku. Vzduch je tady celkem dýchatelný, generuje se totiž další řasy máme. Řasy nám trošku ubývají, 300 kilo nám ubylo, ale máme tady ještě celkem dost nahoře. Kde máme ještě řasu? Tady je ty krásu, tady máme pěkný zásobiště řasy, tak to je krásný, to můžeme natěžit Habakuk toho. A celý tohle to je v podstatě řasa, tady, no to je, máme řasy ještě docela dost, můžu být v klidu, tady je taky nějaká řasa. Tak, postel postavená, tady asi nebudu dělat to terárko. Dáme ti tam ale strop asi, ať na tebe nepadá něco. Tak, tady úplně nevím ještě, co uděláme s touhle místností. Můžeme těžit tohle. Wait. My si můžeme... My si můžeme vybrat... Z čeho to budeme dělat? Dobře. Granát má lepší dekor. Obsidian, ale tady nic nemá. Ingenious tady taky nic nemá. Myslím, že můžeme dokonce vybírat... Žebřík jako takový ubírá minus 5 dekorů. To je zajímavý.
Můžu to jako přestavět? Nemůžu to přestavit. Proč to nemůžu přestavit? To je zásadní chyba. Já to musím zbourat a pak to mám postavit. To je... Ani to políčko nemůžu přestavit, že jo? Ne, to můžu. Wow, OK, to zkusíme. Počkej, ale někde, kde se nám to... Aha, tak nic, tak už to tam necháme. Tady dáme teda all, kromě kontaminovaný hlíny. Tak. Počkej. Oni to tam postavili, ale... Ale vypadá to furt stejně. A dekor... Ech. Se příliš nezlepšil. Muset nějak zjistit, jak na to. Jak jsme na tom s kyslíkem? Kyslík je docela dobře, tady z toho hapruje, ale to je podle mě tím, že se tam jakoby zhromažďuje ten oxid uhličitý, který se tam vytlačil. Oni nemají co dělat normálně. Bude muset jít něco dělat asi. Ale co budeme dělat? Postavíme další ty. Postavíme další... Kde to jídlo? Boxy. Tak. Postavíme žebřík. Ten povede nahoru. Postavíme ho teda z granitu. Tam jsem to postavit nechtěl. Tak. A tady postavíme asi... Takhle, že by. Proč ne? Uvidíme. Uvidíme. Je to v podstatě testovací kolonie. Proč mi to ne... Proč mi nedávají lice? My je nemáme. Oni je sežrali totiž. Ty jo, počkej, tak... To je docela zrada, ale... To je docela zrada, oni to žerou, já to nemůžu dát sem. Tak to je poměrně vzácná věc, teda pro mě teďka. A oni přinesou do toho, ale hnedka ji sežerou. A já ji tak nemůžu využít, abych udělal lice loaf, která bude asi... Možná jako lepší? Nevím. Otázka je, jestli je lice loaf lepší než ten meat lice. Jako samostatný. Těžko říct. Tady rozhodně teda budeme muset začít. Asi tady uděláme žebřík. Takhle. Tady se to hodí. Tak to uděláme rovnou. Uděláme to rovnou. A tím dneska zakončíme epizodu. Tady to bude muset teda dekonstrukce. Tak. A jo, to bude vše, prosím, pěkně. Granit. Oni potřebují docela dost granitu, co? Já nebudu mít... To je raw materiál. Já už nemám granit. Aha, to je dobré. To je teda dobré, to vám teda povím. Tady máme granit. Tak. No. To bude pro dnešek vše. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Oxygen Not Included. Tým se nám rozšířil, už máme 5 kolonistů, 5 duplikantů, kterým to tady docela dobře teda odsejpá, docela dobře jim to jde a snad přežijou ještě pár cyklů. Tak já vám ještě jednou díky a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.